návrat k tradiční obilné stravě zmírní degeneraci lidstva. Obilí jako dar z nebes. Útok z Orionu také skrze potraviny. Výživa a UFO. Tento článek byl vybrán z webových stránek www.exopolitika.cz se svolením autorky Dany Rašínové. Pro budoucnost bude nutné skombinovat znalosti z oblasti výživy a informace ufologického a exopolitického charakteru. UFO výživa. Můžeme začít nyní tentokrát o obilovinách a podpoře zdraví a myšlení. Pokud je pravda, že na Zemi v naší novodobé historii, tedy 19., 20. a 21. století, již delší čas probíhá systematický, rafinovaný a plíživý útok od určitých civilizací ze souhvězdí Orion, Imperiální aliance Draco Orion, tedy určité typy šedých ze Zeta Reticuli a drakoniáni reptiliáni z Alpha Draconis, a případně z dalších míst v kosmu, například z Lávěte v Anunaky z Nibiru, vysocí bílí a údajně ještě i reptiliáni z galaxie Sombrero, to vše monitorováno, zmírňováno a řešeno Galaktickou federací míromilovných sil, kam patří Plejády, Andromeda, Lyra, Vega, Alfa Centauri a tak dále. A dalšími, kam patří Prokion, Arcturus, Korender a tak dále. Potom je na dni a jisté, že probíhá pokus destabilizovat, degenerovat a kosit lidstvo rovněž pomocí stravy. V této souvislosti je potřeba si plně uvědomit, že pokrokové a vyspělé lidské kultury pozemských dějin byly a jsou obvykle spojeny s pěstováním a konzumací různých druhů obilnin. Například dální východ, rýže nebo čirok. Amerika kvinoa a kukuřice, Rusko jako obilnice světa, třeba žito a pohanka, ve starověkém Egyptě například kamut. V Čechách pak ječmen, žito, pšenice, jáhly, oves, přičemž se také z historických spisů, ale i z legend, nejednou dozvídáme informace ve smyslu, že určitá obilovina byla lidem předána od takzvaných vyšších sil z nebes typicky kukuřice, anebo že zacházení s určitými obilovinami bylo usměrněno, nakázáno bohy, uslovanou. Budoucnost ještě prověří, zda se obiloviny skutečně vyvinuly kultivací strav, lipnicovitých, respektive laskavcovitých, anebo zda byly dodány od mimozemských civilizací. Existují i národy na zemi bez tradice konzumace obilí, jako Inuité či v divoké přírodě žijící kmeny lovců a sběračů, ale jejich menšina. Dalším následným bodem, který potřebujeme v skutku pochopit, je, že tisíciletá tradice konzumace obilovin upřednostňovala především obilné zrno celé, či téměř celé. Čili celozrné a nikoli obilné zrno, různě roztříštěné. Není od věci ani názor některých astrologů, například Alita Zaurak, že celé obilné zrno patří dle astrologické vědy, myslím si, že se jedná o prastarou vědu, nikoli pouze o nauku, ke znamení lva. Tudíž rozumná konzumace celých obilných zrn by eventuálně mohla lidstvu pomoci otevírat a projít lví branou ven z dračích spáru, pokud poznáte a uznáte, že znamení lva, tradiční západní astrologie, může být za určitých okolností silnější než znamení draka. To je tzv. čínská astrologie. Celé obilné zrno jako princip zajišťovalo velkou část zdraví a duchovní ochranu lidstva v průběhu věků. Bílá mouka vede naopak k epidemii civilizačních chorob a neduhů, například zahlenění těla, nedostatek některých minerálů, obezita, zubní kas, doslova epidemie diabetu druhého typu, rakovina tlustého střeva, podpořená nedostatkem vlákniny, alergie a potravinové nesnášenlivosti a tak dále. Každá obilovina a její slupka má však své specifické vlastnosti a ty je potřeba zohlednit. Například antinutriční látky, možná přítomnost arzenu v celozrné rýži, je to celé ještě složitější. Některé obiloviny nelze konzumovat celozrné beze všeho, jako třeba proso. To je potřeba zbavit slupky, aby vznikly jáhly. Jáhly však už není potřeba pro hlavní spotřebu dále mlít na mouku, ale konzumovat je v celku jako přílohu nebo jako součást obilných kaší. Po správné technologické přípravě pokrmu pochopitelně anebo danou mouku spotřebovat co nejrychleji po vyhotovení, celozrné těstoviny neskladovat dlouho. Pokrmy ze štěpených, pololoupaných a rozdrcených obilných zrn jsou také specifickou součástí jídelníčku lidstva od nepaměti. Například krupky, chléb, pečivo, placky, pita, těstoviny, sejtan, Kuskus, bulgur, rýžové nudle a tak dále. Avšak degenerace lidstva posledních desetiletí je spojena právě s opomíjením konzumace celého obilného zrna, především tedy ve vařené úpravě, jak to doporučuje celosvětové makrobiotické hnutí. I když například i klíčení některých celých obilných zrn a určitý typ jejich následné spotřeby má své dějinné opodstatnění. Například esénský chléb z klíčených zrn. Makrobiotičtí učitelé dále zdůrazňují, že odpradávna byly obiloviny v různých národech na zemi doplňovány ještě také vždy specifickými luštěninami, boby. Například na Dálném východě jsou to fazole adzuki anebo soja. V Americe větší druhy fazolí či lupina. U Arabů cizrna, římský hrách, v Holandsku hrách takzvaný kapucín. V Čechách se dlouhodobě pěstují hrách setý, čočka, případně malé bílé fazole. Na Slovensku se kromě toho nyní daří pěstovat nepůvodní soju, Což při paralelním nasazení v jídelníčku umožňuje lidskému tělu víceméně syntetizovat si lidskou bílkovinu právě spojením aminokyselin z obilí a luštěnin, a člověk pak není výhradně závislý na chovu, lovu a sběru živočišných zdrojů a ještě k tomu nutí svůj metabolismus k pružnosti. Stávající degenerace lidstva je tedy podporována důrazem na potravinové prefabrikáty, vyrobené z bílé, tedy okleštěné vymleté mouky, z bílé rýže a podobně. A nad to zároveň u řady průmyslových potravinářských výrobků můžeme pouze hádat, kdy doopravdy konkrétně bylo obilné zrno semleto a tudíž kdy vlastně začal proces žluknutí a energetického, fyzikálního rozpadu zrna. Pečivo degenerované moderní doby je samostatnou tristní kapitolou, která sama o sobě křičí po obnovení středověkých trestních tribunálů. Bílé rohlíky s cukrem a prý i s křídou, sladké drožďové buchty plné éček, Pamlsky, stuky a ve složení, které takzvaně uspává a překyseluje, případně demineralizuje organismus. Regály plné bílých těstovin všelijakého původu a stáří. Na českém poli čím dál tím méně žita na poctivý žitný chléb. Nechybují pouze ženy jako kuchařky a ochranitelky krbu, ale už i muži jako správci polí. Útok na naše území a zároveň projev určité nekompetentnosti k životu, neschopnosti a nezodpovědnosti našinců, blbství, abych tak řekla, proběhl nejenom před několika staletími všeobecným přijetím a nahrazením celého obilného zrna, celozrné mouky a výrobku z nich téměř výhradně moukou bílou, ale v vpád proběhl i po zahájení operace Golgota v roce 1989 na našem území s otevřením hranic západu. Záhy byl zrušen socialistický výzkumný ústav výživy lidu a stát byl zaplaven obrovským množstvím nezdravých potravin. Chaos nad chaos. Jíme i ropu? Dobrou zprávou ovšem je, že se současně zde začaly bez omezení režimu volně šířit informace o zdravém životním stylu, přičemž jedním z takzvaně alternativních výživových směrů je právě makrobiotika. Jejímž jedním z čelních představitelů byl profesor Michio Kushi, který osobě, podle slov makrobiotického lektora působícího na území České republiky Bobakara který jej znal osobně, měl prohlásit, že jeho duchovní forma pochází či souvisí s tandemem Andromeda Plejády. Dále, dle slov Bobakara, byl Kuši jednou vyhledán jistým jeho američanem, který pro něj měl zprávu od míromilovných, pozitivních mimozemšťanů, s nimiž se v jednom státě Jižní Ameriky onen muž setkal osobně snad někde náhodně na cestě při jednorázovém kontaktování pozemšťana, tedy vzkaz ve smyslu dobrá práce, čili že kušiho mise byla dobře vykonaná, byť v makrobiotickém učení nalezneme jistě i chyby, které bude nutno odstranit, respektive uvést na pravou míru. Nejen podle plejáranů, švýcarského kontaktéra Billyho Eduarda Alberta Mayera však naprosto není žádoucí, abychom ze stravy vynechávali živočišné potraviny a už vůbec ne naše civilizace jako celek, proto obilná či luštěnino obilná strava, nemá být striktně veganská s výjimkou diet z určitých speciálních důvodů, jako je zejména léčba jistých onemocnění či čakrově energetické vylaďování organismu na uměleckou a nebo spirituální duševně duchovní činnost jemného charakteru. Maso zastupuje z duchovního hlediska viděno podle mého názoru boje schopnost. A celé obilné zrno zase, skromnost. Obojího je třeba. Ovládací programy sil temna, jak tyto procesy trefně pojmenovávají a vysvětlují kontaktéři Barbara Marciniak a Ivo Aštar Benda, a temnota nevědomosti, jak dodávám, manipulují lidi směrem ke konzumaci nevhodných typů šlechtěné pšenice a různě zkázonosně geneticky upravovaných obilných zrn ke geneticky modifikované soje, anebo rovnou propagují nahradit tradiční obiloviny původem subtropickými a tropickými hlízami jako jsou brambory, batáty a podobně, které však vzhledem k jiné struktuře velikosti škrobového zrna u řady z nich nejsou zdaleka tak vhodné a jsou nařčeny alternativní medicínou z účinku oslabování ledvin. Vzhledem k tomu, že podle prastaré vědy, jež se nazývá energetická medicína, oslabené či nemocné ledviny vytvářejí v těle postiženého kondici takzvaného pocitu permanentního strachu a slabosti, pak doporučování brambor a podobných cizokrajných hlíz v širokém měřítku i v chladnějších tepelných pásech planety, a to zejména nedostatečně tepelně zpracovaných, což jsou některé hranolky, by podporovalo produkci takzvaných hrubých vibrací strachu na zemi, kterou vyhledávají parazitní národy šedých a drakoniánů. Populární hamburger je skoro vždy zasazen v bílé, takzvaně vycmrdlé housce, takže tato modla mnoha dětí a mladistvých svým složením, tedy červené maso, obvykle cukr v kečupu a hořčici, podporuje ve smyslu případného účinku ovlivňování produkce konkrétních neurotransmiterů v mozku všeobecně spíše agresi, soutěživost, rychlost a hrubost než harmonické myšlení s duchovním aspektem, intuici a rozvahu. Podle mého názoru, a jistě ho nezdílím sama, je lepší některé vitamíny skupiny B, podporující myšlení a nervovou činnost, získat z tradiční obilné stravy luštěnin a ořechů než třeba z pivovarských kvasnic ve výživových doplňcích. Stačila by k burgru alespoň celozrná žemle. Avšak v poslední době tedy v roce 2019, proklamované vegetariánství, ba dokonce veganství pro všechny, které na nás takzvaně zkoušejí parazité z Orionu a Spol, přes falešný klima aktivismus Gréťanů, není vhodné, protože by likvidovalo naši schopnost sebeobrany nenápadnou, řekněme, podvýživou mozku tendenci k přecitlivělosti jako národa i jako civilizace. Vůbec už není toto veganství vhodné pro obrané složky státu. Přece jenom bude lepší se zaměřit na vliv počtu pozemšťanů na celkovou katastrofu na Zemi, než na radikalizaci stravy. Přelídnění planety je hlavní příčinou děsivého vymírání druhu zvířat a rostlin, o čemž se stále skoro mlčí. Oteplování planety však může být eventuálně ovlivněno i příletem Nibiru do blízkosti Země. Uvidíme, zda se to potvrdí. Lidstvo čeká šok v podobě zjištění, že člověk není na vrcholu potravního řetězce. Proto politici musí dělat velmi moudrá a poučená rozhodnutí ve věci výživy národa, civilizace a nechat si poradit od odborníků, abychom měli dostatek sil a zdraví pro odhalení apokalypsa a čelení pokusu o vyhlazení lidstva Armagedon od Impéria Draco Orion a dalších útočníků. Politici mohou velmi snadno začít tím, že zlevní pomocí regulace daní zdravé potraviny, tradiční celozrné obiloviny, luštěniny a výrobky z nich, tradiční ořechy, semena, zeleninu, libové maso, vysoké jakosti a podobně a nechají ve vyšší daňové sazbě či uvalí ještě vyšší daň na potraviny nejvíce poškozující zdraví. Je též zapotřebí zařídit, aby producenti potravin dávali do obchodů již uvařené celozrné obiloviny, do měka uvařené luštěniny a jejich směsi, třeba vakuově balené, chlazené či mražené, a dále široký sortiment celozrných, tmavých a luštěninových těstovin knedlíky z celozrné mouky. Měla by se také obecně zavést takzvaná výživová policie. Není na místě žádné informační elitářství v záležitosti souvislostí mezi stravou a zdravím, rozuměj informace o prevenci a řešení nemocí pouze pro někoho, aby nám ostatní nevykoupili krám. Nýbrž zdravá strava pro každého uvědomělého občana, samozřejmě v rámci svobodné vůle, protože pro nadcházející dobu musíme žít jako jeden celek, jeden národ a to co nejvíce fit. Napsala Dana Rašínová. Článek byl vybrán se svolením autorky z webových stránek www.exopolitika.cz.